ten čas není úplně takový, jaký by si asi závodník představoval. Právě, to je součástí, ten má pravdu neskušeníci, jo? Že třeba mě vysklábal to by podle mě jak neudělal ten závod, tak ho to prostě nastralo. Takže taky odšel do toho, co mi nakulákali, ale do toho štěnkovi, ale 660. To vyjádřil